Vůbec, ale vůbec mi to nechodí. Cože tohle dělá? Tu kost minion. Co by mu to mohlo nejhoršího za dvě many vytáhnout? Mohlo by mu to třeba nad Peigla. Kdyby mu to vytáhl nad Peigla, bych z toho nebyl moc nadšenej. Ale jak to mu přece nad Peigla nevytáhne, ne? To by přece jsme měli hroznou smůlu. Nebo ne nad Peigla, něco, tak třeba Armor Smitha by mu to mohlo vytáhnout. Něco jakýho fakt zlýho. Já na to mrdám, ty vole! The end is coming, vole! The end is coming!